Značko kvalitní firma, ověřeno zákazníky, jak už jde slyšet v samotném názvu, udělují zákazníci. Hodnotí kvalitu poskytovaných služeb či výrobků dané společnosti, dále hodnotí kvalitu komunikace, kvalitu řešení případných problémů, kvalitu logistiky a podobně. Vzhledem k jednoduchosti systému se hodnotí známkami jako ve škole od jedničky do pětky a pokud by daná firma měla obdržet hodnocení 3 a hůře, tak daný zákazník musí sdělit informaci proč. Mezi oceněnými od spokojených zákazníků nechyběla ani společnost Promont Střešní okna SRO, nabízející, jak už název naznačuje, dodávku a servis střešních oken. To rozhodující číslo pro nás je spokojenost zákazníků, kde asi 94% zákazníků nás doporučují dál jako kvalitní firmu, což je pro nás závazek do budoucna a zároveň myslím si velmi dobrý způsob, jak budoucí zákazníky oslovit, protože nejlepší způsob, jak všichni víme, je přes doporučení už spokojených zákazníků, který jsme realizovali v minulosti. Certifikované společnosti Promont přejeme mnoho úspěchů do budoucna.